Prásk, ahoj, já vás vítám u nového videa. Video je jenom upozornění, nevím ještě jak to nazvu, no prostě něco jako upozornění. Video teda je, protože jsem vlastně si na svém telefonu vlastně stáhla YouTube, kde jsem přihlášena a budu natáčet vlastně takhle z tablet, nebo teda iPad, nevím jak tomu říkáte, napište mi to do komentářů. Já tomu říkám iPad. Takže zapnu a je fakt maličko nabitý, takže a teď budu mít v plánu mám natočit. Budu natáčet novou sérii prostě Napoj s Elou, kde to bude takové spíš kecací videjko a já doufám, že se vám tahle nová kolekce bude líbit. Teď jdu natočit něco jako rutinu nebo něco, jak se starám o Emu. Kdybyste nevěděli Ema, uvidíte ve videu, takže teď se mi stahuje iMovie, takže teď jdu natočit asi video a doufám, že se vám to bude líbit. Vaše Ela.